tady všem podmínkám, když to vymeš, to výkonnostním. Vy nyní stojíte v průlomu 5. brány, ta byla zbourána na počátku 15. století z neznámých důvodů. Také se říká, že to byl neopatrný vozka s velkým vozem a tu bránu sebou strhnulo. Zůstalo nám tedy po ní jenom toto ostění a původní dřevo v kapse po závoře. Dále potom budeme stát v průjezdu mohutné 6. brány. Tato brána byla modernizována na počátku 16. století v rámci protitureckých opatření. Ty si rád, jak by se zvykla vědět těch hlučínek, co tam je, jo. Tak se dozvějou, že tam vlastně jdou, tak... Někdo tu chatu zapálil? To nevím vůbec. Někdo, padočovač. My se nacházíme tady v průjezdu 6. brány, čeho jste se tady jako první asi mohli všimnout, tak je tato díra, ta byla dříve větší a nebyla obbetonována a já se vás tedy zeptám na takový malý kvíz. Co si myslíte, že to mohlo být? Nějaký typy? Záchod? Záchod to nebyl. Tam posílali jídlo bylo. Ne. Taky ne, vytahovali nahoru. To sloužilo pro vojáky hradu, kteří se byli spouštěli dolů k mýtné bráně a vybírali tam mýtné. Po ladech anebo po žebříkách. Jinak tu mýtnou bránu můžete potom vidět, když se budete vracet takhle dolů okolo hradu, půjdete cestou dolů, tak je tam taková cedulka, je tam napsáný mýtná brána, tak se tam můžete jít pod ní podívat. Takže dříve pro vojáky, později se z toho stala hladomorna. Samozřejmě, že středověk pro někoho zrovna jí asi nebylo, takže když tam byl někdo vhozen, tak když šel někdo okolo, tak si raději flusnul nebo hodil kamenem. Jinak, když tam někdo spadl a přežil to, což bylo v té době výjimečné, tak se snažil uživit nějak a teda těmi mrtvolami okolo. A potom se tady z toho stala zase zpátky spouštěcí jáma dolů k mýtné bráně. Co je tady zajímavostí, je taky tato strážnice, které se váže jedna historka o tom, že když pan baron už byl na hradě Bítově, a samozřejmě teda Celštejn už nepotřeboval k obývání tohoto hradu, tak zde nechal nocovat hajného. To z toho důvodu, že měl posílat na hrad dopisy, co se tady děje, jak to tady chodí, jak to tady vypadá, co se tady zbořilo, co se tady nezbořilo. Dopisy na hrad chodily, ale potom strašně zřídka a chodily tam dopisy typu, že zde vidí bílou paní s velkým černým psem s ohnivýma očima a že slyší vřavy bojů. Tím se baron bavil a bavil tím i své okolí, protože si myslel, že zde hajný popíjí hodně vína, že je opilý a že má halucinace. Jenomže potom na hrad dopisy přestaly chodit úplně. Tím se baron zarazil a řekl si, že se na Celštejn přijede podívat, co se s hajným stalo nebo nestalo. Když sem přijeli, tak ho všude hledali, volali, ale hajný se nikdy neozýval. Když potom vyrazili dveře do této strážnice, tak tam našli hajného oběšeného. Zajímavostí jen tak dnešní je, že tam teďka spáváme my průvodci. Takže, ale pan hajný nás nějak moc extra nestraší. Ale tam si moc tam spíte? No, teď ne. Teď ne, no, teď ne. Ale když jsme tady spali v tom červnu, těch prvních 14 dní, tak jsme se tam museli topit. To si myslím, že to se vytopí. Tak ty kameny, jak jsou za celou tu zimu, jak schladnou, tak od toho jde strašná zima a než se tam nic, než si ty kameny zahřejou. Teď je to dobrý, teď na ně praží sluníčko, jo, tak to zase tam vedro, tam se nedá se vydržet takhle. My se teďka můžeme jít podívat na hradní nádvoří. My se nacházíme na hradním nádvoří. Hradní nádvoří lemovala vysoká okružní hrada, jak ji můžete vidět okolo, a tedy hlavně tamhle naproti. Za vámi v tomto úseku se zcela zřítila a s ní zanikla i poslední, tedy 7. brána. Tamhle potom tu nalevo je vysoká opětná věž, kterou obýval velitel hradní posádky. My se do ní bohužel nepodíváme, protože pavlače, které do ní stoupaly, se zcela zřítily. Kam se ale můžeme podívat, je nový palác,
dáme, všimněte si v něm toho hranolového sloupu, okolo kterého se točilo dřevěné schodiště. Říká se, že je tam zazděna milenka pana barona a žena, která si na tento sloup sáhne, tak milenka jejího muže do roka zemře. Já mu to přeju. Kuličky na zobě. My se nacházíme v jednom z obdélníkových sálů Nového paláce. Stojíme někde mezi přízemím a prvním patrem a soudit tak můžeme hlavně podle záseku po trámech a taky, že stojíme na hromadě suti. Jinak můžete se podívat na jednotlivé výhledy z jednotlivých oken. Doporučuji, když se potom podíváte v těch oknech nad sebe, tak můžete vidět opět původní dřevo nad praží, které se napouštilo volskou nebo koňskou krví. Tamhle ještě potom nahoře nalevo si můžete všimnout zbytku toho okrasného arpíře. Až si prohlédnete jednotlivé výhledy v těch oknech, tak se půjdeme podívat do hradní kaple, která je potom tady nalevo od tohoto sloupu. A to ovičky rád. Jo, tam je